Takže basically, já se teďka dělám make-up, už jsem si dala jakoby korektor a pudr, když mi napadlo, že bych vám mohla udělat takové jakože get ready with me. Ne úplně get ready with me, protože reálně teďka jedno vyšlo. Sorry, just fixing my boobs. Ale je to prostě součást vlogu a reálně jsem teďka poslouchala Lil TJ a já jsem Lil TJem úplně posedla, nejenom, že je absolutně jako roztomilý, ale miluju absolutně jeho hudbu už jako extrémně dlouho a úplně si z něho ucvrkávám. Já teďka se vlastně chystám, protože pojedu s Davidem do kanceláře a vlastně tam nabalíme zase nějaké balíčky, nějaké vaše objednávky a potom je povezeme na zásilkovnu. No a musím za chvilku pověsit další prádlo, dneska tak jakože peru a piju tady takhle ledový čaj, je to náš odvodňovací čaj a mám ho jakoby ledový, že jsem si do něho prostě dala led, protože I love that. Co mě třeba strašně jako sere je to, že já jsem se vám jakoby svěřila s tím, že prostě nějak jsem začala prostě se líp stravovat, že prostě jsem začala cvičit a reálně já vám tyhle ty věci prostě říkat nebudu, protože někteří z vás jsou tak strašně nepřejícní a zlí, že já na to nemám energii a nervy, protože vy místo toho, abyste byli šťastní nebo rádi, že někdo se o něco snaží, tak prostě ne, tak toho člověka budete furt zhazovat a reálně já jsem si vypočítala můj jakoby bazální metabolismus a potom to, kolik kalorií musím přijmout, abych byla v kalorickém deficitu, to znamená, abych zhubla. A zapisuju si to do kalorických tabulek každý den, co jím. Zapisuju si tam tuky, sacharidy, bílkoviny a prostě vychází mi to. To znamená, že můžu jíst reálně i jídlo, co mi chutná a netrápit se nějakou tyhle brokolicí. A i tak mi to furt bude vycházet. Zatím to tak dělám, já nevím, 2 týdny, s tím, že jsem týden byla prostě v Paříži, kde jsem žila jako prase, prostě jo, chodili jsme s přítelem prostě do Mekáče. A i tak mám dole už jakoby 3 kila, nevím, jestli to je nějak jako moc vidět, já zatím to pozoru hlavně jakoby, že mám takové míň jakoby opuchlé kotníky a prostě vím, že když to budu zapisovat, tak to prostě bude fungovat, protože jsem v kalorickém deficitu a neznamená, že musím trpět, abych prostě zhubla a už vidím, že jsem zhubla prostě 3 kila. Ale reálně, pod tím videem to je prostě, no tak ty asi jako vůbec nevíš, jako ty prostě seš úplně mimo, jako nemůžeš jíst tady tohleto, tak asi ty vole, když tam mám napsané a zapadá mi to tam a můžu to sníst a furt jsem v kalorickém deficitu, tak proč bych to nemohla jíst? Nebo jakože, how is that your business? I kdybych to dělala prostě úplně, že i kdybych prostě nic jako nezhubla, tak how is that your business? To je prostě moje jakoby rozhodnutí, že já jsem se vám s tím svěřila a vám to může být reálně úplně jedno, jo? Jakože prostě já jsem nikdy nepochopila, proč lidi řeší prostě cizí životy. Jo a chápu, kdyby mi někdo chtěl jako poradit. Jo, jakože mohla bys udělat tohle, mohla bys udělat tohle. Ale reálně bavila jsem se o tom s 50 lidma a dělám jako všecko správně a očividně, když už jsem jako, se mi povedlo něco zhubnout, tak očividně dělám něco správně, ale prostě někteří lidi mají prostě zapotřebí na mě jako útočit. A já prostě nechápu, že fakt jako cokoliv udělám, tak je prostě špatně. Budu jíst jako prase, je to špatně, budu jíst zdravě a být v kalorickém deficitu, taky je to špatně. Jakože prostě, nevím no, nemám prostě úplně jakoby chuť se o tom už bavit, protože jako lidi prostě řeší všecko, co já udělám, ty vole, asi prdnu a je prostě problém. Každopádně piju tenhle ten ledový čaj, protože se právě snažím jakoby katnout cukry i právě třeba v pití, takže už jsem hodně dlouho neměla ten můj peach green tea ze Starbucksu, na kterém jsem závislá, piju si náš odvodňovací čaj and it's very good. Jdu si dát řasenku a doufám, že nepčiknu a jedna kočka teďka šla hodit bobek a hezky se mi to tady rozvrnulo bytečkem, takže budu muset jít za chvilku zneškodnit hovínka. Budu si nějak dneska dělat vlasy, nebo si nějak nebudu dneska dělat vlasy? That's the real question here. Každopádně víte co, já jsem si koupila nový highlighter, protože jsem chtěla vyzkoušet nějaký nový, hej. Protože používám tady tenhle od Fenty už jako hrozně dlouho, nebo jako asi od prosince. Tak jsem si koupila tenhle ten teku od Benefitu, takže ho spolu že vyzkoušáme. Působí hodně pigmentovaně. Ooh, that's a very champagne
Shine, ty vole, na tom videu to vypadá debilně, ale ty vole, tak to je úplně pecka. Jako na tom videu to absolutně jako nevidíte. Já to potom ukážu na světle, ale pane bože, to je tak nádherný champagne odstín, úplně jako metalický háře, úplně odlesky. Tak to je fakt jako hustý, má tam docela takové rose gold tóny a docela i champagne tóny. A Oni Bortel mi právě říkal, že mají ještě jeden, myslím, že se jmenuje Cookie, který je jakoby jeho bratříček, ale víc právě champagne, že tenhle je jakoby víc rose gold. Tak ty vole, tak ten já potřebuji zkoušet taky, protože tenhle je fakt jako super. Tenhle ten highlighter je teda jako úplná pecka, to je jako se s tím ten Fenty nedá jako porovnávat, to nechápu, proč jsem toto neobjevila dřív. Na ten nos bych ho teda asi nedávala, protože mi udělal teda docela jako růžovou bambulu, takže tam dám spíš fakt ten jako Fenty přesto, který je takový trošku jako studený, takový dobílá. Co tenhle ten dělá, tak je trochu jakoby tvářenka efekt, protože je jakoby růžový, takže když se na sebe podívám jako zepředu, tak to vypadá trochu jako tvářenka. Which I'm not sure if I'm the biggest fan of, ale fakt když se jako natočím na stranu, tak prostě wow. Teď si jdu nějakým způsobem vyřešit jako vlasy a až potom si dám rtěnku, abych to všude jako netoto. Když vám ten make-up ukážu takhle zblízka, tak koukejte na ten highlighter, jak to hází takovýhle právě jakoby ten. Zepředu to takhle vypadá trošku jako tvářenka, ale z boku je to moc hezké, si myslím. Takový glowy. You know what I mean? Takže basically, my už jsme teď na cestě do kanceláře balit balíčky a reálně během toho, co jsem si potom dělala ty vlasy, tak jsem se asi 40krát zapotila, jako ten make-up udělat si bylo v pohodě, ale ty vlasy, já reálně mám chuť si ty vlasy úplně ostříhat jako nakrátko a nechápu prostě, co dělají třeba holky, co mají prostě vlasy jako pod prdel. Jako já nemám zase tak dlouhé, já docela chcípám jako. To je prostě nus. Takže teďka jdu balit ty balíčky a mám ty Tropico Shake parfémy, které jsem teďka hodně ukazovala na Instagramu, které jste objednávali úplně jako šíleně. Jako já ani nevím, kolik tady je, jako možná to je 30? 35? Něco takového. Takže teďka jdu všechno balit a je to fakt opět geniální parfém na léto. Davi, dívej se, všechno zabalené a tady mi ještě dva zbyly. To jsou ty pro mě. Co mě máš dát? A jo, no. No tak to ne, protože ještě jeden potřebuji do broskvy. Já už jsem právě zabrala tady Tropico Shakey. Máme jich tady plný stůl. But that's very nice. Takže já jsem teď zabrala tady tyhle ty všechny balíčky. Vypadá to jako pár, ale je jich fakt hodně. Chci 30 těch parfémů, tam je s tím, že jsme ještě vezli včera právě. A teďka jdu ještě balit další věci, svery, spray první pomoci a tak. Ještě jsme se stavili v Lidlu, takže já teďka vybilou nákup, klasicky prostě šunky, ty mají křupinky, blablabla. Takhle to vypadá u mě v lednici momentálně. Toto jsem měla, myslím, na snídaně a nesnídla jsem to, protože už jsem prostě nemohla. Takže tak, čeho budu dělat kuře. A já úplně miluji tady tyhle ty naručky a koupila jsem si je v té mini verzi, abych, když prostě mám chuť na nanuk, abych nezažrala ten celý velký, ale jenom ten malý, which is kind of genius. Takže já jsem se akorát osprchovala, umyla jsem si vlasy a půjdu se odlíčit, ale řekněte mi reálně, co jiného se dá v tomhletom horku dělat, než se sprchovat a než prostě jakoby být zavřená doma a pracovat nebo být někde klimatizace, jo. Já reálně moje celé dny trávím tím, že pracuju, potom vyřizuju objednávky, potom balím balíčky, pak se osprchuju a jdu chrápat, prostě that's it, period. A mám jediné štěstí, že fakt pracuju z domu a nemusím se nikde pařit v horku. Za to jsem fakt jako extrémně vděčná, to jako musím uznat. Takže my momentálně jedeme právě z naší schůzky vlastně ohledně našich nových sugar coffee produktů, respektive našich jako budoucích nových produktů. A moc jsem vám toho úplně jako netočila, protože ty produkty zaprvé uvidíte, až je prostě uvidíte. Takže vám nebudu prostě dopředu říkat, budeme mít tohle, prostě you should wait for it. Ale vymysleli jsme spoustu zajímavých věcí, které si myslím, že by se vám fakt jako hodně mohly líbit. A jednu věc, kterou teda už nakousnu, kterou jsem dávala vlastně už i na Instagram, kde pokud mě nesledujete, tak určitě sledujte. Tak vlastně vymýšlíme takové jakoby karamelové, já nechci říkat celou pomazánka, ale řekněme třeba karamelový spread. Spread, co tomu většinou říká. Tak vymýšlíme právě takové jakoby karamelové spready, které si můžete dát třeba do chia kaše nebo na snídaně, prostě k mysli, nebo vlastně kamkoliv. Kdybyste to třeba chtěli jíst lžičkou, tak můžete to jíst lžičkou a je to úplně jako strašně dobré. Zatím vymýšlíme jakoby dvě
příchutě, vždycky to bude karamel a něco. A mám z toho velmi dobrý pocit a vymysleli jsme spoustu našich věcí, takže to postupně jako uvidíte. A my teďka vlastně jedeme do IKEA jedeme. Co potřebuješ v IKEA vlastně? Vyreklamovat něco, co mě... Takže David potřebuje nějakou reklamaci. Já si potřebuji koupit židli, protože mám už zase úplně jako rozdrbanou. To je takové moje... Já si kupuji třeba tak dvakrát do roka židli, protože vždycky rozbiju. Už udělám tak 3 roky, takže jsem za 3 roky poslední měla jako hodně židlí. Potřebuji si úplně jako nutně obarvit vlasy, protože už je mám úplně jako teda tragické. Mám je strašně odrostla a barvila jsem se reálně měsíc zpátky a mám odrosty úplně šílené, which... Můžu poděkovat Olivera Sivere za to, ale jako sere mě to strašně, protože jako vypadám úplně šíleně. Už to nejde ani nějak jako schovat, jo, prostě fakt ty odrosty mám úplně obrovské a je to hrozné, takže prostě potřebuji si obarvit vlasy, ale jinak nám je vždycky barvě nadováné. Mamku uvidím až o víkendu, tak to nevím, jestli o to poprosím. A sama to dělat nebudu, protože si nevidím prostě jakoby dozadu na tu hlavu, takže... Struggles. Chceš mi nabarvit vlasy, David, třeba? Jo, to jsem nikdy nedělal. To, ty jsi nikdy nebarvil nikomu vlasy. Komu bych barvil vlasy? Ne, to podle mě dělal někdy každý. Takže David jde vracet. A co vracíš? Panty. Panty vrací. Takže David má svoji reklamaci vyřízenou a já mám chuť na hot dog. Mě vždycky lákají všechny tady ty věci, co tady mají. Ale reálně jsem tady nikdy nic nekoupila. Well, it might change. Se právě rozbila bota. Kámo. Fakt bych nečekala, že někdy budu chodit jako v IKEA teda bosky, ale... It happened. Takže David má džbán. Má válečky na oblečení. Má mísu. Já mám skleničky. A válečky. Teď když máte kočky. Já my se kopeme. To je nějaká napětá energie. Já jsem si tady ještě u pokladem vzala takovouhle krásnou zapékací mísu. Zase absolutně nevím, jak k čemu mi bude. Chci se stěhovat, takže se chci zbavovat věcí, ale kupuju si mísu. I love that for myself. Mňaminky. Řekni mňaminky. Mňaminky. Takže já už jsem nějakou chvíli doma a úplně šíleně mě bolí břicho, bolí mě jako tak nějak víceméně už od rána a je to čím dál horší a horší. Já jsem to říkala v minulém vlogu, mám momentálně periodu a moje periody většinou trvají třeba tak 6-7 dní. I am the unlucky one when it comes to this, takže jsem prostě v bolestech. Teďka vyřizu nějaké objednávky, odepisu prostě na zprávě tady tyhle ty věci. Odpoledne jsem měla jít s Emanuelem do Edenu, protože ještě plánujeme něco ohledně sugar party, nějaké detaily, ale reálně to dneska asi jako odpískám, protože fakt nemůžu, ale potřebuji tady trochu pouklízet, teďka mi akorát pere pračka, tam peru, tady jsou granule, takže musím potom pověsit vlastně prádlo a musím tady trochu pouklízet, takže nemám tady nějaký dramatický prostě bordel, ale mám tady tak různě prostě jako vydané krabice, to tady teďka nákup z IKEA, tam mám věci, které chci prostě prodat, tam mi došlo sugar coffee, prostě je to tady tak různě jako po toto a potřebuju tomu dát nějaký prostě řad, aby to tady nevypadalo prostě jak skladiště. A potom akorát poumývám, mám nový mop, právě paní, od které jsem kupovala Nikeho, já jsem s ní teďka taková docela kamarádka, takže Moni, jestli se díváš, tak sending love, reálně jsme nejlepší kamarádky teďka a je blíženec stejně jako já a úplně milu. Má doma tady tohle ten zajímavý mop, takže mi ho objednala taky. A měl by být úplně jako fajn, protože já nejsem vůbec jako spokojená s tím vlastně Xiaomi robotem. Mě to prostě nevyhovuje. Takže jsem potřeba jako mop, který prostě vezmu do ruky, tenhle je jakoby elektrický, takže vám třeba i stříkne vodu a tak, takže to je pro mě zajímavé. Takže uvidíme. Já to teďka ještě dělám nějaké objednávky a potom tady tak nějak jako pouklizím. A musím si vzít asi i Belgin, protože fakt jako stechám. Já reálně jsem úplně zoufala z toho, že já jeden den jako vytřu prach a druhý den se probudím a mám tady tyhle ty všude. A reálně toho mám prostě plný strop, protože jako já když tady v noci pracuju, tak si nechám prostě rozležovat světlo, jakoby ne lustr, ale nechám si prostě jakoby tady tu kuchyňskou linku zaplou a mě to sem prostě nalítá a já toho mám fakt plný strop a já jsem z toho úplně jako zoufala a nevím, jak to mám prostě jakoby dát dolů, takže já to budu muset asi nějak prostě jako muset smést smetákem. Každopádně zbavujeme se teda věcí, tady suším ještě teda nějaké prádlo. Tahle ta krabička, pane bože,
ona je reálně tak strašně krásná a mě je úplně hrozně líto ji jako vyhodit. Jenomže já tak mám pes každou krabičku, já vždycky vidím krásnou krabičku a prostě si ji nechávám, pak mám všude milion krabiček, i když je nepotřebuju, takže ačkoliv je úplně nádherná, tak bohužel se jí budu zbavovat. Pane bože, můžeme ocenit, jak hrozně se hodí k té kabelce a takhle vypadá ta. Co kdybych udělala nějakou fotku jakože na Instagram předtím, než to vyhodím? Víte co, abych hrozně chtěla dělat jakoby na Instagram prostě takové produktové fotky, jak jsem dělala třeba dřív, jo? Že jsem prostě fotila nějaké věci, jako třeba kabelku a parfém, nebo prostě snídaní, nebo takové věci. Ale já už to moc nedělám, protože prostě už se tam jakoby moc nevyžívám, protože nemám ráda takové hrozně jakoby aranžované věci. Prostě spíše jako ten reálný život, ale... Ne, nebudu to komplikovat, protože si to vyhodím s bohem. Já si jdu teďka dělat náš vlastně odvodňovací čaj, protože to ráda piju teďka jakoby v letě studené, takže si ho jdu udělat. Takhle mám nachystané to sítko, čaj, vaří se mi voda. Toto je jako úplně hodně. A jelikož já mám úplně jako extrémní spotřebu ledu, tak jsem si pořídila nové formičky na led, takže jdu udělat další led. Takže já jsem se rozhodla, že se teďka fakt jako odlíčím, protože ven rozhodně nepůjdu, je mi fakt úplně zle. Jako absolutně to nezvládám. Použijem na odličování tady tuhletu aloe vera micí emulzi, která je fakt jako úžasná. Říkám to prostě vždycky. Úplně jednoduše prostě odělat ten make-up, fakt s jiným odličovačem jsem to takhle jednoduše prostě nedělá. S jinýma to vždycky trvá prostě 20x, jo. Tady udělá to tak. A máte to prostě dole. Hezky clean skin, period. Mně až teďka došlo, že jsem vám vůbec jako nic neřekla o těch mých nových jako tetování. Vy vidíte prostě nové tetování, já jsem vám vůbec nic neřekla. Basically jsem se prostě rozhodla, že chci nové tetování. Už jsem o tom přemýšlela jako hrozně dlouho, ale předtím byly vlastně ty salony zavřené. Takže v momentě, kdy se jako otevřelo, tak já jsem se zabukovala. A mám teďka ještě termín na jedno tetování, které, ale teďka nebude to až jakoby za dlouho. Ale hrozně dlouho jsem chtěla právě jakoby hada nějakého na ruku. Přemýšlela jsem, jestli chci jakoby hada nebo jakoby draka. A furt chci rozhodně draka. Teda zatím nevím jako kam, ale rozhodně ten drak jako jednou přijde, jo. Ale první jsem chtěla toho hada, protože hady, jakože nemám ráda hady jako ty... Nemám ráda hady jako ty reálné zvířata, ale prostě líbí se mi tetování hadu. Takže mám takhle právě jakoby hada, kterého mám obmataného kolem ruky. A trošku se mi nelíbí, jak právě tady mám jenom takhle náramek, takže se nemůžu říkat, až tohle to bude celé vyplněné ta ruka. Každopádně takhle vypadá ten můj had. No a tady vlastně mám takhle motýlky, které jsou teďka úplně jako černé, protože prostě je to čerstvé tetování. A teďka zrovna ho nemám namazané a je to takové, že prostě jakoby strupovité. Každopádně jsou to jakoby malý motýly u toho velkého motýla. No a chtěla bych tetování moka konvičky hrozně. A hrozně chci jakoby toho čínského draka. Já ty vole musím prostě vymyslet, kam budu cestovat. Já prostě chci cestovat. Já jsem teďka v hrozně takovém jakoby divném místě. Jako, kdybych měla ty vole říkat prostě věci, co říkám anglicky v češtině, tak budu říkat úplné blbosti. Já jsem chtěla říct, že prostě I'm in a weird place right now. A jako říct, jsem v divném místě. Jakože WTF. Zkrátka, já prostě chci jako být stable, jakože prostě chci mít prostě něco jako stabilního, prostě stabilní příjem, stabilní prostě bydlení a nechci prostě víc rozjítená v podstatě. A hlavně mám, že jo, kočky, takže to je prostě moje povinnost a nechci se prostě na něj vyslat a nechat někde a vrátit se za půl roku. Na druhou stranu chci hrozně jako by cestovat a mám třeba výhodu v tom, že prostě moji rodiče se o ty moje kočky fakt jakože postarají, že prostě jim je dám a oni je mají rádi, jsou rádi, že jsou s nima prostě doma. Takže to já, když jako poletím někam na další dobu, tak to se jako nebojím, že bych prostě, že bys o ně jako nepostarali, takže to je fajn. Na druhou stranu já prostě upřímně nemám s kým cestovat, protože prostě moji kamarádi nejsou jakože v té pozici, že by prostě mohli jakoby cestovat na takové destinaci, jako chci třeba já. A já nevím, s kým mám prostě cestovat. Proto třeba tento rok jako nikam moc nejedu. Sice jsme se jakoby domluvili teďka s Honzou, že pojedeme do Amánu v Jordánsku, to jsem vám ještě neřekla, ale poletíme do Amánu v Jordánsku. A vlastně poletíme na tu Korfu. Měla bych letět do té Barcelony, prostě jakože mám nějaké destinace, ale furt to není tak moc, jak jsem třeba tento rok chtěla cestovat. A na druhou stranu já prostě nemám moc s kým cestovat, jo. Prostě jako moje cestovní plány by zrujnovaly moje kamarády a já prostě jim to nechci dělat. Takže já nevím, jestli mám prostě cestovat sama, nebo třeba napište mi do komentářů, jestli někdo jako cestujete sami, protože já hrozně chci cestovat. Ale nevím, jak to mám prostě vyřešit, jestli mám jako cestovat sama. Jestli to není blbý, já prostě nevím, ale jakože na TikToku je třeba hodně lidí, co prostě cestuje samo, jo, jakože nevím. Ale já prostě fakt chci jako poznávat svět a říkám si prostě ty vole, jsem mladá
a reálně co jiného mám jako dělat. Jo, mě hrozně cestování prostě láká, reálně není snad jediná země na světě, kterou bych nechtěla vidět. Reálně bych chtěla i do Severní Koreje, i když to je úplně šílenost země, tak bych stejně chtěla jakoby vidět aspoň trošičku z té země. Já vím, že oni mi neukážou, jak to tam reálně prostě chodí, ukážou mi jenom to, co já chci vidět, ale i tak bych to chtěla vidět. Reálně neexistuje snad jediná země, kam bych jako nechtěla letět. A hrozně to chci prostě zažít a říkám si, na co prostě furt čekáš. Jo. Já prostě nevím. Zároveň třeba věc, kterou se vždycky potýkám, když někam cestuju, je to, že já hrozně jako cestuju, ale já se tam prostě nefotím. Já prostě vnímám ty momenty a nepouzuji jako u prostě milion jako věcí. A to je třeba, to mě hrozně jako odlišuje od jiných influencerek, že influencerky vždycky z dovolených mají jako 50 fotek a já mám fotky jako z domu a z dovolené možná třeba jako 2 fotky a to mě hrozně jako štve, protože I wanna travel, I wanna show you where I go, ale na druhou stranu prostě já žiju vždycky tím momentem a nechci to prostě jakoby fotit hnedka. Ale musím se to asi naučit, protože if I wanna be like a travel influencer, já se chci dostat do takové fáze, kdy mi cestování jakoby bude vydělávat peníze. Což nevím jako jak to úplně přesně udělat, než že to prostě jakoby o tom budu dělat vlogy. Ale třeba se k tomu nějak dostaneme, jo? Třeba se k tomu nějak dostaneme, uvidíme. Já prostě teďka jsem v takové jako pozici, že prostě vůbec nevím, co mám dělat, celé leto prostě přede mnou. A mě docela jako ničí tebe seba, že budu fakt jenom doma a jako budu pracovat. Já prostě I wanna go to places, ale na druhou stranu zase tady pandemie. Třeba to nechám na příští, já nevím, já jsem prostě úplně lost. Já rozhodně jako nechci, aby se to vnímalo nějak jako negativně, že si tady prostě stěžuju, že jako chci cestovat a nevím, jak to udělat. Já si hrozně jako vyvážím těch příležitostí, co já mám. A jsem hrozně ráda, že prostě moje práce je fakt taková, jakože když se prostě jeden den rozhodnu, že něco chci udělat, tak to fakt jako můžu udělat, že prostě nemusím se na něco, nejsem na nic prostě jakoby fixovaná, i když jsem se rozhodla právě, že bych chtěla do té Francie se přestěhovat, což furt jako zvažuju, prostě není nic ještě 100% rozhodla, tak jsem hrozně ráda, že právě mám práci jako hrozně flexibilní a můžu si jezdit prostě kamkoliv a nejsem fixovaná na to, že chodím do práce. A já si toho hrozně vážím, takže to, že si prostě tady stěžuju, že jako chci cestovat a nevím, jak to vyřešit, je hrozně jakoby. Vím, že lidi mají serióznější problémy, na druhou stranu prostě that's the life that I'm living. A jsou to prostě věci, s kterými já se prostě vypořádávám a vždycky jsem to sama prostě típovala real takzvaně. A prostě zase jsem se do tohohle jakoby místa, nebo jakoby do téhle pozice jsem jakoby vybudovala sama sebe. Bez vás by to samozřejmě nešlo, čehož já si hrozně vážím a myslím si, že vždycky se snažím vám dát jako co nejvíc najevo, že si vážím vaši podpory, ať už jsou to různé giveaways nebo tady tyhle ty věci, tak se snažím vám to nějak jakoby oplácet, ale uvědomuji si, že třeba na někoho to jako působí, že já si stěžuju, že nevím kam letět první a lidi prostě řeší horší věci. Takže tak, nevím. To byla taková moje zpověď. Já jsem se furt ještě absolutně nerozhodla, jak se jakoby cítím s tímhletým tričkem, nebo how I feel about this t-shirt. Protože si prostě přiberám, jak bych šla hrát nějaký jako sport. And I don't do that, so. Každopádně jsem teď odlíčená, take care of my skin a jdu si udělat ten můj odvodňovací čaj. Moje kočky mi reálně porozbíjely snad všechny jako skleničky. Tady tyhle ty Basics IK, takže jsem je dneska koupila. Tady mám teda svůj jakoby ledový čaj a co dělám je, že se dívám na prodeje bytů, protože mě napadlo, že si koupím byt v Brně. Já vám říkám, já jsem prostě confused. Jo, jakože já už vidím, že prostě mi budete zase vyčítat, že jsem řekla před 2 videama, že jako se chci stěhovat do Paříže a teďka hledám jako byt v Brně, ale prostě I am 18 and I have way too many options, tak se omlouvám. Takže, basically, nové křeslo, stabilní, krásné, staré křeslo, špinavé, hnusné, absolutně jako nestabilní, tam je kolíček, které půjde hezky do sklepa. Za židlí, co tam už je předtím. Už tam je jedna, tam půjde druhá. Takže já teďka rozbalu tady ten mop. A vypadá jako fakt hustě. Já jsem ho teda už viděla jakoby u... Mě takový prostě zvláštní jakoby referovat na paní, co mi prodává Nikeho jako money. Jo, ale like she's my friend now. Já jsem ho viděla teda jako už u ní, ale jako jsem ráda, že mám konečně doma. A poumývám si zem dneska, period. Takže basically, koukejte, už to si stojí ten mop. A když ho takhle nahnete, tak on začne svítit. How cool is that? How cool is that? Já si první potřebuji jakoby pozametat a potom to použiju. Takže ze spodu jsem na to dala jakoby ty hadry a teďka jakoby zmáčknete. A to má vystříknout water.
Ale nic se zatím nestříká, tak možná jsem to nějak... Teď to vystříklo vodu, tyba, to je hustý. Yo, this shit is crazy. What the actual fuck? Jo. Takže basically momentálně něco kolem 11 a já jsem se poslední dobou naučila chodit docela takhle jako brzo spát. Já normálně chodím spát třeba kolem 2, 3, ale teď prostě chodím spát brzo a vstávám brzo jako kolem třeba 7, 8, abych byla prostě trošku produktivnější. Takže já jsem nachystaná už na spaní a půjdu spat. So, good night.